Jedna z našich dalších zastávek během tur po Pacifiku byla na ostrově Fidži, kde jsme společně se Samem navštívili místní leteckou akademii, ve které se školí nejen budoucí palubní průvodčí, ale také piloti. Doletěli jsme se podívat také na letiště Savu Savu, na kterém může přistávat a vzlétat pouze kapitán. O těchto místech vám povím někdy příště. Dnes pro vás mám reportáž z letu Airbusem A350 Fiji Airways z nadi do Los Angeles. Tady se můžete mrknout na všechny odlety, co tu jsou. Je tady Melbourne, Sydney, Wellington, Brisbane, LA, San Francisco a pak zase další den. A není toho moc, ale je to malé letiště, takže to stačí určitě. Tady máte self-check-in kiosky. A začneme jak jinak než stylově tady v místním salonku. Pojďme si dát tady na začátek trochu briefing. My jsme v salonku Fiji Airways, poletíme Airbusem A350-900. Let potrvá nějakých 7 hodin. Tenhle let začíná sice v noci, nějakých 21:20 je odlet, ale přistávat budeme za světla v Los Angeles. Překročíme i datovou čáru, tak jako se nám to už všechno povedlo. Na Los Angeles se těším, budeme tam mít jeden den, kdy si půjdeme zaspotovat, půjdeme se pojet do Air Hollywoodu. Takže to bude taky na pokračování. 350 jsem pro vás ještě nenatáčel, věřím, že si ji užijete se mnou, jakož ten produkt, co oni tady nabízí na palubě, říkám produkt, je to sedačka biznisu, je fakt luxusní, takže těším se na to, vidíme se na palubě. Pokud byste si chtěli dát něco v salonku, tak tady máme třeba muffiny, bramburky, sušený, tady jsou saláty. Tady máme pozory torty, vypadá na kuře. Tady máme rýži, smaženou rýži, zeleninu, taky paráda. A tady máme teriyaki beef noodle. A co je tady místní specialita? Možná vás to překvapí. Tak na Fidži mají vlastní pivo, a to Gold, a nebo Bitter. My si to necháme až do letadla, protože bude i v letadle, vyzkoušíme. Blue Lagoon. Yes. Tak tohle byla modrá laguna. Blue Lagoon. Tak a teď už jsme kompletní a připraveni na cestu. A takhle nějak vypadá salonek ve chvíli, kdy my ho opouštíme. Jdeme jako poslední, jak jinak. Podle letenky hledáme G číslo 7. Sedmička je tady doleva. Tamhle vzadu někde. Ještě jedna zajímavost, já nevím, kdy se budete koukat na tohle video, ale my odlétáme 1.10. z Fidži. A budeme přistávat v Los Angeles po 10 hodinách, ale přistaneme 1.10. v 1 odpoledne. Takže budeme cestovat v čase. Hola. Thank you. Vy z gateu vylezete ne na plochu, ale tady je takový přístřešek udělaný. Nejsou tady žádný okna, je to trochu změna od té evropské bídy, kterou známe. Tady dole už je připojený pushback, letadlo je pravděpodobně naložený,
tady nastupují lidi, takhle máte gate, letadlo, lidi dovnitř, nasednout a letět. A máme tady ještě jedno aero, Airbus A330, který letí do San Francisca. Welcome on board. 20 Alpha for you, sir. Mr. Kopecky, that's up the first left here. Thank you. Flight. Following up, welcome on board. 33 Julia, crossover, turn right. Tak jo, měl jsem tady trochu víc věcí, než bych čekal. Ale už jsme připraveni. Tady to bude sezít na dalších 10 hodin. Sedačka, deka, polštář, amenity kit. Tady máme nějaký úvod do sedačky, bezpečnostní instrukce. Tady ská přihrádka a nabíjení. Tady bude ovladač na obrazovku, zásuvka. Další přihrádka, tady máme, tady bude mít ovládání sedačky, stoleček, všechny různé polohy, dolů nahoru. No, maj světýlko. Thank you. We have an orange juice or a glass of champagne? A glass of champagne, please. Certainly. Thank you. Enjoy. My jsme nastoupili skoro jako poslední, letadlo je nabordovaný, už se tady všechno připravuje. Sedíme na sedačce 20A. Sam na letence, že jo? Na sedačce 20A, takže u okýnka je to poslední sedačka v business class, za náma pak jsou dveře a ekonomická třída. Máme tady welcome drink, šampaňské. Výborné, takhle na večer na začátek. A no, za chvilku přijde menu, tak se podíváme, co bude v dnešní nabídce na pozdní večeři. Máme tady menu, je to na večeři a na snídani. S tím, že na snídani si to můžete případně předvyplnit takhle sami a můžete se vybrat. No, projdeme to detailnic. Nejdřív mrkneme na večeři. Já sám nevím, co si ještě vyberu, teď to vidím poprvé, takže teď to nejdřív natočím a pak si to přečtu a vyberu a řeknu vám, co z toho padlo. Předkrmy, hlavní jídlo, samozřejmě něco za zakousnutí, tak si dáme teriyaki beef, schválně, no, co to bude. A pak si dáme banana french vanilla cake. A jak jsem vám slíbil, tak tady vyzkoušíme fidžijské pivo. Ano, slyšíte dobře, fidžijské pivo a dáme si gold a dáme si i to druhý, co tu máme, bitter. Takže zkusím obojí. Teriyaki beef kebab, the custard cake, Fiji gold and bitter. Yes. Can you bring me like a can? Because I want to film it a can. Absolutely. Thank you. So both with your meal. Thank you. Máme objednáno teriyaki beef, my jsme ještě na zemi, máme malinko zpoždění. Odlétat jsme měli 21.50.40, teď je 21.57, ještě nejsou zavřené dveře, čeká se tu na nějaký cestující, kteří přestupovali, tak přece neuletíme, to lítá jednou za dva dny. A no, ze startu budeme mít kulový, bude tma, ale zase o to víc budeme mít tady servisu a
a ráno se dočkáte, no, říkám ráno, ale ono to bude už v jednu odpoledne, se dočkáte při Steinfeli. Pojďme využít tady čas, mrkneme ještě na bezpečnostní instrukce, co tu mají, jak vypadají. Když budeme koukat na nouzové východy, tak tady je to jasný, ten je hned za náma. Tam se nemusí spekulovat. Tohle je taková brožurka, která vás provede sedačkou, kde co máte. Tady máte ovladač, tak ten je tady, takže to jsou informace jak na ovladač. A pak tady máte informace, jak se ovládá sedačka. And together we'd like to welcome you aboard this Fiji US flight FJ810 shortly bound for Los Angeles. Just waiting on the last of the bags to be loaded, and once that's done we shall be closing doors and be on our way. Flight time tonight of 9 hours and 50 minutes. Dveře jsou ještě otevřené, tak využijeme čas a já vám ukážu, co je tady v amenity kitu. Je vyvedený zase v klasických barvách, jako tady všechno na palubě i na ostrově. Hydratační gel. Pak tady máme dezinfekční gel, zubní pasta a kartáče, earplugs, špunty do uší, tady máme propisku, Fiji Airways propiska, a pak tady máme takový balíček a je to směska, jsou to ponožky podle mě a je to pas na oči, takže jo. Ponožky a stylová páska. Sosči, aby se nám hezky spalo. Využijeme možná později. Teď počkáme, než se zavřou dveře. Dveře jsou zavřený, nástupní most odjíždí a my taky za chvíli pojedeme. A commitment to safety is measured only by our love for nature and environment around us. Welcome. To fasten, clip the belt together and pull the strap tightly. In the unlikely event of an emergency, you may be instructed to take the brace position. In any emergency, follow your crew members' instructions. Illuminated strips on the floor and lights close to the exits will guide you to the nearest exit if visibility is restricted. Your cabin crew will now point out the exits nearest to you. Please take the time to familiarize yourself with the nearest exit, keeping in mind that it may be behind you. The exits are equipped with evacuation provisions which will be operated by the crew if needed. Nevím jak vy, ale mě docela baví, když si letecké společnosti umějí hrát s prostředím v kabině. Tady můžete třeba vidět světla, že po stranách jsou teď fialový, uprostřed jsou žlutý. Hned to navozuje trochu jinou atmosféru, než když vám všechno svítí jenom bílé nebo modře a zasíná se, rozsvící se. Kevin Krušina, BCD for takeoff.
na palubě je i kamera. Teďko večer tam bude vidět úplně kolový, ale jsou tady dvě. Jedna je na zádi, a druhá je pod letadlem. Vidíte později, ale během prozkoumávání sedačky jsem tady ještě našel jednu zásadní věc. A to je místní Fiji voda, která je exportována téměř do celého světa. Ostatní váží ropu a Fiji váží vodu. A tady sluchátka. Takhle máme před sebou mapu a informace o naší trase. Letíme z NAN do LAX, což je Los Angeles. Bylo příletu 13.12, plus minus. Do cíle nám chybí 8780 km plus minus. Letíme 20 minut. A co dál? Aktuální rychlost je 937 km, je to ground speed, rychlost vůči zemi. Tady to nám sem přistálo ještě před večeří. Tak si ještě takhle pochutnáme. Na palubě by tu mělo být i Wi-Fi, tak se pojďme podívat. Zapneme si Wi-Fi připojení, tady je Fiji Airways Wi-Fi. Tak tady vidíme, máme tady promokód, ten my dneska asi úplně nemáme, chat, no a to je ono, no. Chat 15 minut, free. Standardní web 200 mega za $12, a web plus 500 mega za $25. Tak jo, tak zkusíme 15 minut, chat zdarma. Takže Jiřina vám vzkazuje, že máte sledovat sítě řízení letového provozu. Tak doufám, že to uděláte. Bude mít radost. Takže se ještě vrátíme k té snídani, když to tady mám. Dostanete Fiji Airways takovýhle papír, kde máte předpřipravený výběr, že stačí jenom zaškrtnout, co chcete. A můžete to dát posádce nebo to nechat ležet, oni si to seberou. A můžete tam napsat, jestli něco chcete, můžete tam napsat, že nic nechcete. A slouží to k tomu, že oni to budou mít připravený a vy chvíli, když se budíte, tak vám to hned naservírujou, že nebudete muset čekat, nebudou muset chodit a budit vás, jestli opravdu chcete snídat nebo nechcete snídat. Takže je to celkem šikovný. Samozřejmě nějaký džus, šampaňský, můžete si dát šampaňský na snídani. Nevím, jestli úplně to dám. A pak je tady na výběr z několika snídaní. Ke všemu je fresh fruits, čerstvé ovoce, je tady omeleta se sýrem, je tady karamelizovaný aprikon, turnover koláč a kontinentální snídaně. No a to je všechno, napíšete tam svoje jméno, napíšete tam sedačku, kde sedíte. Ráno můžete očekávat snídaně. Tady na konci si můžete všimnout, že se jedná o variantu C3, která se používá na letech z Nádi do Los Angeles a do San Francisco. Tak já jsem tady udělal ještě jeden takový pokus, kromě toho, že jsem si vyplnil snídani, tak jsem požádal posádku, jestli by se mi na druhou stranu ještě podepsala. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tohle vypadá hodně zajímavě. Tady to uprostřed, tak to měla být sušená brambora. Co jak už to bramburky, ale čistě jenom sušený. Ne žádný smažený. Vlastně. Tohle jídlo vypadá moc pěkně. Až se mi úplně nechce na to šahat, abych to celý nezničil. Ok. Fiji beer. Perfect. Fiji gold. And an empty glass. Thank you, sir. Tak a teď už je to kompletní. Máme tady i Fiji gold a Fiji bitter. Dvě místní piva, které dneska ochutnáme společně. A vítejte u naší rubriky test prostíratelnosti másla.
Tak já jsem zjistil, že jsem teď natáčel jenom zvuk a nenatáčel jsem obraz, takže už to mám trošku rozmazaný. Takže vám to dám ještě jednou, jo. Ale nedivte se, byl to Bochánek, teď už to Bochánek není. Ale když do toho takhle letadlo zobudeme, nabereme, jo, tak tohle musíte usoudit sami, že ta osmička prostě je. Takhle se má osmička chovat, tohle má splňovat, nic víc, nic míň. Určitě jsou tady rezervy, cítím, že by to mohlo se posouvat ještě trošku dál. Faktor roztíratelnosti másla u Fiji Airways je 8. A pak ještě otestujeme fidžijský pivo. Ještě předtím, než se pustíme do testování místního piva, tak tu máme desert. Konkrétně se jedná o banana, French vanilla, custard cake. Asi jo, já jsem jiný v životě neviděl. Tady to je sušený banán. Tak nějaký cheesecake. No, za mě dobrý. Máme tady zlatý hřeb z dnešního večera. Je tady srovnání fidžijských piv. Jedno z toho je Fiji Bitter, Science 1957, Real Taste of Fiji. A druhý je Fiji Gold. Všechno je to od stejného výrobce, ze stejného pivovaru. Tady je napsáno Made in Fiji. Tady ten Gold má 4,6%, tady ten Bitter má taky 4,6%, a co mi říkali, tak ten Gold je silnější, s tím Goldem, tak schválně. Po mně nechtějte slyšet, k jakému českému pivu bych toho přirovnal, jelikož já pivo téměř nepiju, je dost výjimečně. Ale asi můžu ohodnotit, že to chutná jako pivo. Velký srovnávací test fidžického piva pokračuje pivem Fiji Bitter. Skleničku jsme samozřejmě umyli a vypláchli. No, tady jde trochu jistá piva. Možná trochu tmavší. Je to trochu jiný, než byl Gold. A jinak to chutná jako pivo. S touto speciální edicí mixovaného Goldu a fidžijského Bitteru se s váma loučím. A už se těším zase někdy příště u dalšího srovnávacího testu fidžijského piva. Thank you.
máme za sebou nějakých 8 hodin letu, před náma ještě hodina a půl plus minus zbývá. Za chvilku se budeme podávat snídaně a doufám, že se vám líbil ten východ slunce, protože všichni tady v kabině spali, měli zatažený rolety, ale já jsem se nedal. A ono taky ten východ slunce přišel 3-4 hodinky po startu, už asi tak, protože my letíme vlastně proti času. A teď si dáme tu snídaně a pak si užijeme LA, no. Součástí kontinentální snídaně, tady je spousta ovoce, to je nějaký chlebík, je tu jogurt, marmeláda a máslo. A jestli pamatujete na začátku snídaňové menu, se nám vrátilo se i s různými podpisy a vzkazy, že díky moc. Já se vystavím do kanceláře a až se bude takhle nějaký podcast, tak to tam někde začal, vidíte. I nakreslili tému. Takže abyste si to představili, jo? Co bychom dneska všechno viděli z okna. Tady jsme odstartovali po 10. večer a letěli jsme přes oceán, pak tam byl oceán, po pravé straně byla Samoa, bohužel v noci. Tady to červený, tak to jsou časový pásma. Tady ten výkus, jak vidíte, tak my jsme vlastně přeskočili tamhle zpátky. To taky musela být asi sranda. A pak zatím byl oceán a teď jsme tady. Blížíme se do Los Angeles nějakých hodinku, 60 minut a budeme tam. And we've commenced the descent for Rabble. Once again, there is a 19 hour time difference for Rabble into LA this afternoon, if you would care to reset your watches. Time now coming up 12:50 at the moment, 12:50, and it's still Saturday, the 1st of October in LAX. At this stage, expecting to be landing at 1:15 local time and be at the gate shortly thereafter. Pilot nám zrovna oznámil, že začínáme klesat do LA, takže z nějakých 20 minut by jsme se měli dotknout země. Tak před náma už je pevnina Los Angeles.
Já doufám, že se vám výlet z Fiji Airways líbil a dnešní video zakončíme trochu netradičně, a to na jedné z věží Los Angeleského letiště. Já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého videa. Tak čau.